Dlouhé měsíce nemohli sportovci kvůli pandemii koronaviru trénovat na sportovištích. S rozvolňováním hradecká sportoviště ožívají. Na sportovním areálu TJ Slavia Hradec Králové se do normálu snaží své svěřence dostat všechny sportovní kluby, které tady fungují. Během covidové pauzy trenéři se svými svěřenci nepřestávali pracovat. My jsme od té přípravky až po ty nejstarší kategorie juniorů, juniorek se snažili komunikovat jak s těmi hráči, tak s rodiči, dostávali každotýdenní tréninkové plány, které pak nám zasílali zpět a i jsme natáčeli různá videa. Samozřejmě ty míčové sporty, to nebylo úplně ono, ale nějaké posilování, běhání a další takovéhle věci ty hráči a hráčky plnili ve většině těch oddílů tady na Slávy. To, že se v době covidové nedalo udržet sportovní nasazení v normálním režimu, přiznávají i samotní sportovci. Nám to strašně chybělo. My jsme fakt zvyklí, já jsem osobně zvyklá od svých vlastně od narození se každý den hejbat a já jsem byla zavřená, byli jsme všechny zavřený celou dobu doma, takže jsme byli strašně rádi, že byli jsme nesmírně šťastní, že jsme se mohli vrátit. My jsme dostávali i vlastně tréninkový plány od trenérek, takže jsme se snažili plnit ty a samozřejmě to bylo individuálně na každý hráčce, jak se k tomu postavila, ale já osobně jsem chodila běhat, což byla asi nejlepší možnost, jak se udržet, jak fyzičku a doma jsem se snažila cvičit, co jsme dostávali za plány od trenérek. Covidová rozvolnění s odstupem času ale ukazují ještě jeden nepříliš pozitivní ukazatel. Některé sportovní kluby hlásí, že se po covidové pauze někteří sportovci už do klubů nevrátili. Jsou tady hráči a hráčky jako volejbal, pozemní hokej, fotbalisté, ta návratnost je zhruba 100%, ale třeba sporty jako moderní gymnastika a vodní polo, ty to úplně neměly jednoduché, tam úplně ten návrat nebyl takový, jak trenéři očekávali. I na té je Slavia stále dodržují vládou nastavená protikovidová opatření. Odborníci se shodují na tom, že návrat normálu ale chce svůj čas a proto i trenéři věří, že návratnost sportovců do sportovních oddílů bude postupná. Já přeju sportovcům a sportovkyním, ale i trenérům i rodičům těch hráčů, aby se to všechno vrátilo k normálu a zase se ty sportovci dostali do plné kondice a přeju to sportovcům v celém Hradci.